platí aj pre Elišku, ktorá ma počuje. To znamená, že ide... To je ono, super. To bylo super. Pašák, ano. Nehruga. Super. Dobrý tě. Dobrý. A potom si ho pustím na hore. Hej. Ono, výborně, ano. Super. Tak, Tam sám prejdeš, ne? Jasné? Dobre, super. Všetko jasné? Jasné. Kde máš kamaráda? Kde máš kamaráda? Kde máš kamaráda? To je ono, super. Tak ešte raz dáme to isté a odchod. Vidím. Super. Super. Daj. Tak zatím stačí. Hledej. To je ono, tak je hodná holka. Ano, super. Je tá? Je tá? Potom poď trošku sem, lebo si rovno príde. Dobre. Dobre, pusti. Super, poď. Výborný, poď. To je ono. Super, Taro. Super. Hej.